Takže ahoj, já vás vítám u dnešního videa. Dneska si ukážeme, co si dá pořídit za 24 tisíc. Máme tady oktávku, co to je jednička? Jedničkou oktávku. Laurin a Clement. 81 kW to má motor. Má to kožený sedačky, jo. Kožený sedačky to má. Za 24 tisíc, jo. Kožený sedačky. 81 kW motor, který je absolutně nesmrtelný, ten pojede, dokud bude mít volej. Jo. Sedačky, kůže, vyhřejvaný. Klimatizace. Elektrický šíbrvár. Nesmysly. CD měnič. CD měnič kufru. Jako za 24 tisíc dneska. Auto, který žere 5 litrů na 100 kilometrů. 4,5, ještě jsem se nedostal přes 4,5. No dobře, tak 5, já bych, se mnou by to jezdilo 5. Ty vole, já už jsem na krku. No. Ukažte, jestli to má velký turbo nebo malý. No, to jsem ani nekoupil, jsem udělal akorát ty poslaky. Koupil to s tím, že to nějak blbělo, takže tam byly jenom prasklý podtlakový hadičky, že jo? Klasická závada. Pojď mi to otevřít, jak držím ten. Tady to nemá ten výjížděcí ten, jo. Jo, to má ještě tohle tu páčku. No jo, klasická, no. Tohle ten motor je nejlepší, co může být. Jediný, co tady odchází, tak je tahle ta kokotina. Jinak je to úplně jedno, jinak to pojede furt. No, tak se podíváme. Se podíváme, co tady je všechno. No, někdo tady opravoval už tyčku tamhle nařazení. Kloubek. Jo, na to mě upozorňoval. Že kloubek je trošku nemocný. A jinak je to dobrý. Krásný čistý motor, ty. Jinak je to dobrý. Bývají v horším stavu. Nový brzdový vedení. Tamhle trošičku chčije, vole, ten. Že ty si prostříkával zámek. Jo. Tam to rok stálo, ne? Jo, on to rok stálo ještě. No jinak to vole. Jinak to jako nemá chybu. Jinak to jako nemá chybu. Ty, já to nevidím, jestli je tam velký nebo malý obal. Ale 81 kW už by mělo mít to větší turbo. No to není vidět. Já tam nevidím na ten obal. Já jsem schodil ten dekal kvůli těm podtlakům. No jasně, no. Ale tam vypadá, že je malý obal. No, i když není. To je velký turbo. To je velký turbo. To je docela velký turbo. A suchý, ty krávo. Já vím, že ty malý turba, ty se dali vytáhnout výkonově jenom do 81 kW. Víc z nich nedostal, protože pak už by si musel měnit turbo. Ale tohleto turbo je větší, takže tady by to klidně šlo nahoru, ale zase škoda, že to je Laurin, to Clement, tak tomu udělat nějaký... Hezky v originále to zůstane. V originále, no. Akorát to chce udělat tu... Ty blatníky, no. Ty blatníky si říkal, a co? No, střechu, nastříkat střechu. Ty vole, ještě jsou k tomu kola, ty vole, Prahy mi dal nový náhradní k tomu, že tam jim, že jsou zmačkaný od Heveru, nejsou skvělý. Jo, že to někdo zvedal, no a rozlámal to, jasně. No, takže křídlo stříknout, střechu stříknout. Ku podivu to nemá ani děravej ten kufr vzadu, ty jako tomu dívají, ty jo, to je divný. To už musel někdo dělat. Ani ze spodu ne. Tady jsou zastříkávaný jazyky jenom. Tadyhle. No právě koukám, no. Tady to vždycky bylo vyhnilý kolem toho. To je to hůzný zrezlý, to je divný, ale. To je divný. No je to stará vrána, to je pravda, ale bude jezdit furt. A jo, tady měníč, ty vole. Jo, dobře. Jo, to je dobrá kára. Navigace, ty vole. To je dobrá kára.
To není dělaný z kytu, jo? To se divím. Říkám, to je nechovalá, vole. Tady kolem těch nádrží to bude vždycky na plech, ale tady je fakt plech. No. Ti říkám, já jsem ani nesmohl odsedět, hned jsme to šli převíst, to bylo za hodinu převedený, vole. No to jo, ale většinou tady je přepážka, že jo? Tady u těch aut máš tady přepážku jedničkový ovce a tady to bylo schnilý jako prdel. Se kupuje celý ten díl tak. No jasně no, ale tady není měněný. Tady je Origo, protože když ho vyměníš, tak když klepneš sem a sem, tak to má podobný zvuk, protože tohle to se tím mění, protože tady cítíš ten svár, že jo? Tady svár není, to je ještě originál. Jediný, takže měnil světla, protože neměl píči. No jasně, tak to, no, to zapomněl, jako... Tak jsem zapomněl dát tady ty liště, ty mám doma taky. Jo, pod tím ty chromáky takový ty. No. Jasně. Dobrý strojovna. Jako za 24 tisíc to je paráda, tyjo, to je super cena. Tady bych to viděl za 24, abych do toho šel taky, to je dobrá cena. No, taky jsem vůbec neváhal. A to je tak blbůzdorný, že to pojede pořád, vole. A co, tady všechno stojí 5 korun na tohle auto, vole? No už jsem kupoval termostat, ty vole, 235 korun. No, víš jo. Tady čepy a takovýhle blbiny, to je krásný to je krásná práce. Tohle to je ideální, v dnešní době je tohle to ideální auto, ale doopravdy jako. Fakt jako doopravdy. Jsem čím měl navigace, originál vyklápěcí displej ještě ke všemu, ty vole. To jsou věci, no. No nabitý je to jako prase. Je, no. Akorát mi tady nechce Pepa, vole, abych se do toho podělal tou diagnostikou, co to všechno umí. Se mu to nechce. Ne, až tam budu já, tak... Ale to je, až tam budu já. Snímač teploty to má na teda to... Na hladinu. Na hladinu. Hladinu, no. Váha vzduchu, PTBčko, no, jasný, to je to. A tady už taky někdo párkrát byl. Já to jsem měl venku já. Jo, ale že už tam někdo párkrát byl, že už je to ulámaný ty packy, ale tak jako no, tady už asi párkrát někdo byl. To taky není originál, tato váha. Že tohle to je druhový výroba, ale to je jedno. Místo trubiček pancířový hadice, vole. A já myslím, že to měli Laurin a Klement, že měli originál pancířovky, no. Že tam ty měli normálně plechový a tohle to už mělo pancířovky dolů, že to mělo jako lepší trošku výbavu. No, tady je jeden podtlak, druhý podtlak, no. Tenhle ten jeden vlastně ti ovládá egrventil, že jo? No, to je ta nevýhoda, když se natáčí na telefon, když vám někdo volá, jak vám to zastaví video. No, klimoška, no, dobrý. Klimoška nejde, no. Byla asi prázdná, podle mě. Myslíš, že je prázdná? No, říkal, že nejde. Bych tam musel něčím, víš, odmačknout, to jestli to foukne. No, stačí, když tam spadne. Vím, že ona uchází, vole. Uchází. No, tak jako má to nárok, že jo? Má, ty vole. Je to stará brána. No, jasně, no. Ale jako... Ale v luxusním stavu. Ale jako, když se na to podívám, tak tady někdo nad tím přemýšlel. Jako někdo si to auto váží, protože tady, hele, tady máš hadici. Někdo na ní dával i... Aby se to neoklepalo a takovýhle někdo si to auto vážil, není to jakože... No jako dobrý je to, ty vole. Kuna tam bydlela taky. Tamhle. Možná tady, vole, přivedlo se ještě něco na svět v tom autě, vole. Když říkáš, to rok stálo, tak možná, že tam... Říkal rok, no. Ale jinak je to pěkný. Světla s čečkama, klasická. Klasický ty tuningový světla, ale ty tam být můžou, to není žádný problém, že jo. No, no, hezký je to, líbí se mi to. No, takže jste viděli, co se dá koupit za 24 tisíc, no. Sice to má na to 420, ale to tenhle ten motor... 470. Jo, 470, no, a to tenhle motor začíná, tam je to jedno. Takže jsem to někomu řekl takhle, kdo to dělá, báco, tyvo, to si ten motor teprve sednul. No, teď jo, přesně, no. Tenhle ten motor, tomu je to jedno, ten pojede pořád. Dětka to ší prodával a jela pěkně, jela skoro milion. Tady kluk za mnou jezdí a to má léto 730 na tom. No. No a co se dělá, vymění se volej
filtr, rozvody, jezdí to furt, to motor je to úplně uprdele, ale je pravda, že už tam má druhou turbínu teda a druhý vstřiky jako. To jako asi jo, tomu věřím, jako že ty vstřiky a ta turbína to nevydrží, ale tak to je spotřebák, že jo, a dneska co, tady na to koupíš turbo za kolik, za trojku repas, úplně no, bez problému, no. A vstřiky, jeden litr, tam tohle ty vstřiky ti udělá tady ve okolí asi tak 15 lidí, že jo. Vymění špičky, dá to na stolici, tohle to každý má, že jo. No zahybej s tím, ještě by to chtělo siláče. No, silem bloky na motoru by to taky trošku chtělo vyměnit, no, ty soky. A tak po 400 tisících, co by si chtěl, že jo, to je jasný. Ne, pak je to vůbec málo. Klasika, ne? Klasika, jeden bude tady, druhý bude tamhle, no, přes převodovku. Vlastně jeden na rozvodech, no. No, a jeden bude vzadu uložení přesto, že jo. No, tam, bude tak, tam je ta kost, no. Tam je ta kost, no. To už jsem měnil několikrát stričkovi. No. Tak jo, tak my se s váma loučíme. A zase nějakýho dalšího videa, čau.